Dobrý večer, začíná téma Z1 dnes s podtitulem Biznis a peníze. Která společnost vlastní nejdražší značku na světě a jaká je její cena? Nejen o předních příčkách žebříčku 100 nejhodnotnějších značek se budeme bavit v první části pořadu. A téma druhé. J&T banka zveřejnila své hospodářské výsledky za první čtvrtletí. Čísla jsou výrazně lepší než před rokem. Znamená to, že bankovnímu sektoru se opět začíná dařit? Zeptám se generálního ředitele J&T banky Štěpána Ašera. A dotazy mým hostům můžete pokládat i vy, a to e-mailem na adresu tema@z1tv.cz, přes Skype na tema@z1 nebo SMS-kou na číslo 733 697 200. Technologické firmy dominovaly v žebříčku top 100 nejcennějších světových značek, který ve středu zveřejnila agentura Millward Brown Optimer. První pozice podle očekávání obsadil Google. Společnost IBM na druhé příčce zaznamenala rekordní meziroční nárůst hodnoty o 30% a předčila tak Apple. Prvních 100 značek žebříčku Brands má letos hodnotu přes 2 biliony dolarů. Hlavní zajímavostí je vstup indických společností do žebříčku, a to největší indické banky ICICI a globální softwarové společnosti Infosys. Infosys je jeden z největších poskytovatelů služeb v oblasti softwaru, systémové integrace a vývoje softwaru na dálku, a mě spíš překvapuje, že v tom žebříčku není už dávno, protože tenhle trend přenášení těchto služeb do zemí, jako je Indie, Čína, Jižní Afrika, konec konců východní Evropa, ten je naprosto zřejmý a trvá už několik let. Z výzkumu agentury dál vyplývá, že 9 z 10 spotřebitelů se nechává ovlivnit značkou a že silná značka se lépe odrazí ode dna. Příkladem je Samsung, který zaznamenal nejvyšší nárůst hodnoty značky, a to o 80%. A ve studiu jsou teď Pavel Brabec, prezident Asociace českých reklamních agentur a marketingové asociace. Dobrý večer. Dobrý večer. A také Petra Průšová, ředitelka Millward Brown Czech Republic. Dobrý den. Dobrý večer i vám. Tak začneme možná u paní Průšové, protože jsem se dočetl, že brand lépe odolává krizi. To bylo v té vaší zprávě nebo zprávě vaší společnosti. Tak můžete mi říct, jak je to možné? Tak ukazuje se, že ty silné značky v době krize naopak posilovaly a že tedy vlastně ta očekávání, která se daly předvídat, a to, že vlastně značka bude mít menší cenu, že lidé půjdou spíše po levnějších výrobcích, se neukázaly jako pravdivá, že vlastně ty největší značky naopak té krize využily k ještě k dalšímu růstu. Pane Brabče, není to tak trošku marketing na marketing, to, co tady prezentuje paní Průšová? Přece jenom dočetl jsem se v té zprávě, že se vlastně teď ukazuje, že skutečně ten brand je velmi důležitý a že také je důležité investovat do marketingu. Tak to zní trochu jako propagace, váš názor. No tak samozřejmě, že se toho využívá i z tohoto hlediska, ale nejsou to žádné čáry. Problém je v tom, že investice do brandu je dlouhodobá, stojí hodně peněz, ale pak vás podrží ve chvíli, kdy se něco děje. To se přesně stalo, protože jestli si pamatujete, tak před rokem v září vlastně o krizi ani památky, takže když se zhoupne takhle trh, tak se objevují ty silné synergie, které značka má, protože ona šetří marketingové výdaje a samozřejmě záleží, co je tím produktem. Paní Průšová, nejdražší značky jsou z oblasti technologií. Čím to je? Tak my jsme se o tom bavili shodou okolností nedávno v jiné souvislosti. To bylo v souvislosti s firemními výsledky firem a tam padlo, že technologie jsou čím dál častěji prostě součástí našeho života. A proto to je, dá se tam najít ještě něco jiného, nebo rozvedla byste to? Tak jednak se sám už naznačil, že jsou součástí našeho života, obklopují nás všude, ale zároveň máme dost často citový vztah. Že mám třeba vztah ke svému Googlu, jak byl na prvním místě? Máte třeba vztah, nebo možná ne vy, ale vaši mladší kolegové ke svému Facebooku, máte vztah ke svému iPhoneu, někdo má vztah ke své BlackBerry, někdo zase ke své navigaci a tak dále a tak dále. Prostě ty značky nás obklopují a zároveň s nimi žijeme, oni na nás reagují a oni velmi často mají tu schopnost se přizpůsobovat tomu, co zákazníci potřebují. Vy jste zmínila Facebook, mě napadá taková věc, ono o Facebooku se hodně mluví a ano, máme k němu vztah, dokonce my třeba komunikujeme přes Facebook jako jednu z platform i s diváky, ale často se hovořilo o tom, že ten potenciál pro generování zisku
zejména u sociálních sítí. Je přece jenom omezený, protože ano, všichni tam rádi klikáme, všichni tam rádi možná, nebo řada z nás tam tráví ráda čas, ale potom se ukáže, že na ty skutečně placené odkazy už tak často nejsme zvědaví. Tak ono je všechno o tom, jak s tím ta značka pracuje. Ukazuje se jednoznačně, a ty letošní výsledky to potvrzují, že využívat sociální média, využívat mobil a mobilní reklamu a všechny tyto nové trendy je dneska součástí kampaní. Neznamená to, že by se všechno z televize přesunulo na Facebook, ale ty značky se s tím učí pracovat a využívají to. Samozřejmě záleží na tom, jak, takže pokud značka si zaplatí placenou reklamu na Facebooku, asi to není ta správná cesta. Otázka na pana Brabce. Tak televize, je to už možná, nebo i další média, věc, která musí bojovat právě i, řekněme, se sociálními sítěmi a třeba s přístupem, který vidíme na YouTube, kde se přece jenom obsah prezentuje trochu jiným způsobem? To vnímání toho média je úplně odlišné, takže i ty principy toho, jak se do něj investuje, jak se co sděluje, jsou zcela jiné. Prožíváme podle mě revoluci od doby, kdy vznikla vůbec televize, protože ta atomizace trhu a segmentace je tak, i když jsme to všichni čekali, ale vlastně proces digitalizace a vlastně díky tomu, že Z1 může fungovat, je prostě úžasná záležitost, protože najednou se necílí na cílovku 15+, ale jste schopen si za velmi přiměřené prostředky najít svou cílovou skupinu. Neplatí to úplně pro všechny produkty, ale je to úžasný vynález, ale tím neříkám, že ta reklama obecně bude levnější. To jste mě teda potěšil, musím říct divákům, že tak jsme se rozhodně nedomluvili. Hned přejdu k Samsungu. 80% nárůst v té hodnotě značky. Tak BlackBerry, ano, to tam bylo někde na prvním nebo na jednom z prvních míst. Viděli jsme také Apple. Samsung pro mě je přece jenom značkou, která je, řekněme, méně v tom úplném jádru. Tak jak je to možné, že má tak slušné výsledky? Samsung má jednu výhodu, že má strašně široké portfolio výrobků a žádná značka nebude silná bez toho, aby neměla kvalitní sám produkt. A Samsung na tom hodně zapracoval, to není jen o práci, ale i o penězích. A když si uvědomíte, že má od kuchyňské techniky přes televize, mobilní telefony a ještě atakuje lídry na trhu cenou, tak vzniká to pouto, které už tady paní kolegyně říkala, to je to, že máte k té značce vztah, to znamená, že ji milujete, ale vy si vybavíte dobrou službu, něco emotivního, ta emoce je strašně důležitá. Jestliže jste s něčím spokojen, nevím jak vy, ale já když si něco koupit, já prostě nehledám, já když něco chci a jsem o tom přesvědčen, že to tak bylo dobré, tak si to prostě koupím. A jsem člověk z reklamní branže a říkám si, mně se to netýká, není to tak, funguje to. Paní Průšová, dá se vyvodit z toho, co říkal pan Brabec, něco o značce Nokia, která naopak byla mezi propadáky, tak dělají něco špatně v duchu toho, co jsme slyšeli? Tak ukázalo se, že je to o rychlosti reagovat a Nokia asi byla jeden z těch, kdo nezareagoval v posledním roce úplně nejrychleji na to vlastně, co přinesl iPhone a co vlastně jiní výrobci mobilních telefonů zaregistrovali. Samsung má jednak široké portfolio, zároveň prostě dobrý produkt a reaguje ve všech možných kategoriích a inovace a to je to, co zmiňoval pan kolega, je to zásadní, co těm značkám pomáhalo. Vypadly některé značky z toho žebříčku a to je například, já jsem se napsal Ariel, nebo KFC, nebo IKEA, nebo dokonce i Yahoo. Tak mě Yahoo zejména z titulu toho, že Google máme na prvním místě, trochu překvapilo. Jak je to možné? Asi nereagoval tak rychle jako ostatní, ale já bych možná nedělala takovou tragédii, že vypadl z té top stovky, protože ono těch žebříčků ve skutečnosti bylo více. On vypadl z té stovky těch nejhodnotnějších a ono je to i o té velikosti trhu. Ještě než položím další otázku, tak se podívejme na následující ukázku z kampaně Microsoft Digital Advertising Solutions, kde muž symbolizuje mimochodem inzerenta a žena spotřebitelku. Hey there. Long time no see, looking good. Yeah. Let's just keep this simple. I want a divorce. And let's just hug. If you knew me, you'd know I don't care about that. Know you. Sweetheart, I know everything about you. You're 28 to 34. Your online interests include music, movies, and laser hair removal. You have a modest but dependable disposable income. Am I the only one not getting the problem here? I'm out of here. Oh, come on. Don't be like that. Look, I'll tell you what. Come back here tomorrow. I'll give you the chance to win a Bahamas vacation. Tak zájezd na Bahamy v tomto klipu asi moc nezafungoval na spotřebitelku z pohledu toho potenciálního inzerenta. Pane Brabče, mění se nějak zásadně role inzerentů?
Tak určitě mění, už jsme to nakousli. Ty cesty té globální komunikace si myslím jsou ještě klikatější. Souvisí s tím i pozice toho brandu. On samozřejmě může velmi akcelerovat prodej, protože cílem marketingové komunikace je prodej. Že? Na konci musí být toto. Já si myslím, že to, co jsme viděli, se dá říci to, že o tom to, že je potřeba vcítit se do potřeby vždycky toho, koho oslovujete. To znamená, že možná nestačí jenom skutečně ty slevy nebo kupony, jak se tam z toho dělali legraci, ale chce to sofistikovanější řešení. Přesně tak, k tomu slouží samozřejmě i výzkumy, což není moje parketa, ale tady paní kolegyně, takže je to mnohem složitější, než se to někdy zdá, strašně závisí na produktu. Čím sofistikovanější produkt, který se snažíte prodat, tím samozřejmě můžou být komplikovanější cesty k jeho prodeji. Paní Průšová, existují podobné průzkumy, ptá se divák, i v České republice? Tak on to vlastně... No, to není průzkum, on je to spíš měření, ale tak něco podobného. Takhle, značky se stejnou metodologií měří i v České republice, co už se nedělá, je jejich vyjádření v penězích. Nicméně máme evidenci o celé řadě kategorií i z českého trhu, nicméně neumíme ji vyjádřit v těch srovnatelných korunách. Mě by zajímalo, kdo je na tom třeba dobře, tak vyjmenujte pár. Záleží opravdu na tom, jak u které cílové skupiny, a ta situace se samozřejmě velmi mění. Klasicky těmi silnými značkami je Škodovka, jak už bylo řečeno. Byla to ale i Nokia, třeba u teenagerů ještě loni. Je vidět, že ten trend trošku zpomalil. Plzeňské pivo patří spíše do byť je to vnímáno jako naše národní bohatství, tak je to značka, která není pro každého, a této kategorii možná Gambrinus dominuje více i z hlediska prodeje. Takže je to velmi těžké podle toho, z jakého úhlu se na to díváme. Pan Brabecký přikivuje na Škodovku, tak... To je moje srdeční záležitost, to je učebnicový příklad toho, jak se dovedla zcela změnit pozice té značky, pozicionováním tím, že se změnil produkt, a hlavně se to podařilo dostat do toho pocitu té značky. Mám tu další otázku diváka, asi opět na paní Průšovou, protože se týká toho, jestli má nějaká česká firma šanci dostat se do top 100 toho světového žebříčku. Tak já bych tomhle byla opravdu... Čínské tam jsou, těch je tam spousta. Ono těch Číňanů je přece jen o něco víc než těch Čechů, a v tomhle bych byla skeptická. Bych možná spíš na to odpověděla tím, že za posledních 5 let, kdy se ten žebříček sestavuje, se tam občas dostane nějaká značka z východní Evropy. Bohužel je to výhradně z Ruska, tomu bylo i tak letos. Petra Průšová, ředitelka Millward Brown Czech Republic, a také Pavel Brabec, prezident Asociace českých reklamních agentur a marketingové asociace, byli ve studiu. Já vám děkuji. Prosím. Děkuji. No a ještě než se dostaneme k J&T bance, tak se podívejme na přehled zpráv z oblasti financí za uplynulý týden. Schodek i zadlužení Evropské unie a zemí eurozóny loni historicky vzrostly, oznámil to statistický úřad v Bruselu. Rozpočtové deficity eurozóny a Evropské unie stouply na více než 6% HDP. Zadlužení překonalo 70% HDP. Akcie strojírenských firem na RM systému za posledních 10 dní prudce posílily. Například cenné papíry skupiny Vítkovice dokázaly za toto období posílit o 200 korun a překonaly tak hranici 600 korun za akcii. Většina domácích podílových fondů od začátku roku investorům vydělala. Největší výnosy přinesly akciové fondy, které zaznamenaly zhodnocení v průměru přes 10%. Dluhopisové fondy vynesly v průměru přes 2%, fondy peněžního trhu necelé procento. Agentura Standard & Poor's snížila rating Portugalsku o 2 stupně na A-. Má totiž obavy, že země nebude schopná vypořádat se s vysokými dluhy. Ze stejného důvodu přikročila také ke snížení ratingu Řecka, a to na stupeň BB+. A stejná agentura snížila úvěrový rating také Španělsku, a to o 1 stupeň na úroveň AA. Svůj krok zdůvodnila tím, že Španělsko čeká delší období slabého ekonomického růstu, než se dosud očekávalo. A J&T bance se meziročně zvýšil čtvrtletní zisk o 43% na 125 milionů korun. Provozní zisk banky pak po nárůstu marží z úvěrových obchodů a výnosů z investic do cenných papírů vzrostl na 186 milionů. Výnosy z poplatků a provizí, které jsou pro banku prioritou, vzrostly meziročně téměř o pětinu. Kapitálová přiměřenost banky je na 13,5%. V následujícím roce ji plánuje aspoň mírně snížit za investováním volné likvidity do cenných papírů. A ještě se podívejme tedy na poměrně dobré výsledky banky za uplynulé měsíce. Podle odborníků naznačují, že bankovnímu sektoru v Česku se jako celku pomalu začíná dařit. V tom
vidět určité tendence, že by se ten bankovní sektor mohl už během toho roku 2010 začít pamatovávat. Pravděpodobně rychleji než některé jiné odvětví tržní. Je vidět, že přece jenom se začínají rozhýbávat úvěrové obchody, monitorujeme to, jak obecně, co nám říkají klienti, tak i ta aktivita našich klientů je zvýšená. No a ve studiu už je teď Štěpán Ašer, generální ředitel J&T banky. Přeji vám dobrý večer. Dobrý večer. A musím také říct pro diváky, že J&T banka je stejně jako televize Z1 součástí skupiny J&T. Tak, pojďme na tu otázku, kterou jsem sliboval. Nejdřív mě zajímá názor insidera z bankovního sektoru. Tak skutečně se mu začíná dařit? Nám se daří dlouhodobě, to jednak. A pro nás tahle doba je zajímavá a těšíme se, protože my jsme dynamická banka, jakýkoliv změny a pohyb na trhu je pro nás příležitostí. Takže... Na co se nejvíc těšíte, nebo co je pro vás největší příležitostí? Tak na tom trhu jsou hráči, kteří odcházejí z trhu, soustředí se trochu přesně na svoje klienty a pro nás jsou to všechno příležitosti, kde můžeme růst. Takže... Pojďme ještě k těm vašim výsledkům. Já už jsem některé říkal, tak čistý zisk za celý rok 2009 byl 234 milionů pro srovnání, první kvartál 2010 125. Takže když to tak počítám, tak ještě jeden kvartál, to znamená třeba ten druhý a potom dovolená do konce roku. Co vy na to? To je nabídka. No řekněte mi, jestli si jich budete vybírat v polovině roku. Ne, jak jsem říkal, pro nás je tohle období, kdy se nedíváme tak primárně na zisk, i když je výborný. My se těšíme z těch příležitostí, které jsou na trhu, z možností, že se můžeme dál rozvíjet a to je pro nás driver. Určitě v pololetí na dovolenou nepojedem. Výnosy z poplatku provizí vzrostly o 17%. Jak se vám to podařilo? To jsou dva faktory. My jsme jednak v druhém pololetí loni spustili první emisní programy, směnkové programy Sasky a ještě jednoho podniku. A ty přináší nějaké poplatky, to je směr, kterým chceme jít do budoucna, to se projevilo i teď na začátku roku, nový zdroj poplatků. Ten druhý faktor je větší aktivita investorů, pro které obchodujeme s cennými papíry a z toho pramenící poplatky. Poklesl vám objem úvěrů? Strategický záměr, my chceme trochu vyvážit jinak bilanci, držet si trochu větší část v likviditě, jednak protože vidíme investiční příležitosti, jednak je to součástí diverzifikace do budoucna. S tím možná souvisí i kapitálová přiměřenost. 13,5%, to jsem zmiňoval, je to optimální podle vás? My bychom rádi byli na 11% optimální. Máme zájem trochu snížit, dostat se k těm 11% blíž a zaměstnat trochu víc peníze, které teď leží jako přebytek likvidity banky. Když jsem se tu bavil ještě i loni s bankéři, bavili jsme se často o krizi, tak padalo slovo nebo spojení opravné položky, které je důležité pro řadu bank. Jak si stojíte, nebo je to pro vás také jedna z klíčových záležitostí? Je, určitě. Ta doba je taková, že podnikům se nedaří a zákonitě ani bankám se nedaří držet úvěry ve standardních kategoriích, takže samozřejmě jsme vytvářeli opravné položky loni prakticky rekordní za historii banky. Vytvořili jsme asi 250 milionů korun opravných položek. Nicméně přesto jsme dosáhli rekordního zisku. Ty opravné položky jsou dost kompenzované nárůstem úrokových marží, kterých se nám podařilo dosáhnout, takže... Poslední kvartál 2009, to možná mě opravte, jestli to mám třeba neúplně přesně, jste vstoupil ale do nového segmentu, tím jsem si jistý. To jsou ty terminované vklady, dokonce od 500 tisíc pro vás, doplním pro diváky, kteří to možná nesledovali tak podrobně. Vy jste se předtím zaměřovali na skutečně movitnější, ještě movitější klientelu privátního bankovnictví, tak mělo to nějaký dopad na vaše výsledky, právě toto rozhodnutí, to jít do, řekněme, většího retailu, i když 500 tisíc terminovaný vklad asi není ještě ten úplně retail. Je pravda, že to je o segment níž, než jsme historicky byli, možná dokonce o dva. Cítili jsme příležitost, zatím se to neprojevuje na finančních výsledcích. Je to součást strategie, kdy chceme rychleji získávat klienty, nabídnout klientům možnost si tu banku osahat, ověřit si jednoduchým produktem, že umíme dobré služby, umíme zhodnotit peníze. A jde nám hlavně o to navázat kontakt s klientem a na tom kontaktu budovat nějakou širší spolupráci, takže... Jel ty produkty ale zájem? Musím říct, že nás ten zájem spíš překvapil, jak silný zůstal i po té, co jsme trochu utlumili kampaň a snahu
tlačit tu informaci. Ona se ta informace začala nabalovat jako sněhová koule, takže nějakých 20-30 klientů denně přichází. Jsme víc než spokojení. Tak. Jste říkal reklamní kampaň, tak to jsem se také všimnul, možná si toho diváci všimli v některých médiích nově, ale není to úplně o J&T bance, jsem předtím velmi často neslýchal na rozdíl od dalších bank, tak je to záměr, změnili jste teď něco, znamená měníte svou marketingovou kampaň? Myslím, že je to o té změně a posunu blíž ke klientům. My jsme historicky si spíš vyhledávali klienty, oslovovali jsme je aktivně, spíš individuální akvizicí, individuálním hledáním společných zájmů. Teď jdeme trochu plošněji a značka, tím, že jsme se specializovali na velmi úzký segment, tak určitě je bariéra, prostě neznámá věc je bariéra. Takže investujeme do toho, aby ta značka byla známá. Tady přede mnou jste měli v pořadu o 100 největších značkách. Myslím, že jedním ze snů našich vlastníků je vybudovat globální značku. Možná to bude J&T a možná to bude dokonce J&T banka. Příští rok. Do 3 let. Konzervativnější odhad, no dobře. Tak otázku diváka tady mám a to je, kolik celkem klientů už využívá ten Clear Deal, to je ten termínovaný produkt, o kterém jsme se bavili. Jsou to tisícovky klientů, kteří jsou na smlouvaní, většina z nich už si založila ten vklad, ten produkt má dvě fáze, jedna je, že si uzavřete smlouvu a pak pro posíláním peněz si zakládáte jednotlivé Clear Deal vklady. Takže ten produkt běží, překonává naše očekávání. Pane řediteli, mě napadá taková otázka, a to jestli chystáte třeba další orientaci na ten skutečně retail. Vy jste říkal, že to skutečně není ještě úplně retail, protože jsou to přece jenom vklady o vyšší hodnotě. Takže hodláte se ještě dál přesouvat do toho segmentu skutečného retailu, tak jako další banky? Ne, my bychom pak ztratili to, co chceme být. My chceme být banka, která dokáže individuálně obsluhovat klienta na konci ve chvíli, kdy jdete do úplného retailu, tak tohle nejste schopni nabídnout a trochu se rozpíjí to, čím chcete být pro ty klíčové klienty. My jsme původně plánovali, že ten vklad bude od 1 milionu, pak na základě rozhovorů zejména s finančními poradci jsme ho snížili dokonce na 500 000. Ukazuje se, že naopak to bylo úplně zbytečné, ty klienti, které hledáme, tak ten milion pro mě je investovatelná částka bez problému a nechceme jít níž. Zdá se mi, že těmi statistikami jste diváky nadchl, protože tady mám další otázku, kolik máte celkem klientů? To nevím, jestli víte tedy nevím teď z hlavy, ale... Jsou to tisícovky. My nejsme banka na drobnou klientelu, takže to číslo se může zdát nízké. Na druhou stranu ten nárůst pro nás je obrovský a je to velký závazek udržet kvalitu služeb na úrovni, na kterou jsou zvyklí. Klíčové faktory pro hospodářské výsledky v druhém kvartále? V druhém kvartále... Vzhledem k tomu, že v pololetí máme mít vyděláno, tak... No to já právě se ptám, jak minimálně 125 to musí být, tak to tady vidím černé na bílém, ale... Ne, ten první kvartál byl určitě mimořádný. Já celý rok vidím, takže bychom měli překonat loňský rok. Ten první kvartál tomu hodně napověděl, že bychom měli být schopni toho dokázat. Pro nás jsou spíš ty strategické věci důležité. Pro nás je důležité prosadit se v tom segmentu, který jsme si vybrali pro svoji expanzi. Na to se soustředíme mnohem víc, než na výsledek dalšího kvartálu. Jedna nástraha, 10 vteřin, která možná, nebo výzva, která vás čeká v tomto roce, nebo na co nejvíc čekáte? My nečekáme na nic, ty nástrahy, neudělat chybu v tom, jak obsluhujeme klienty a v tom, jak rozvíjíme tu spolupráci, kterou jsme zahájili Clear Dealem, to je klíčové. Štěpán Ašer, generální ředitel J&T banky, díky. Děkuji vám. Pro dnešek je to z tématu ZT na vše. Napište mi na facebook.com/zika.cz nebo na Twitter. Už zítra se na celý pořad můžete podívat také na internetu. Adresa našeho videokanálu je youtube.com/zjednatv. Hezký večer.